My vás vítáme u sledování Express podcastu s klukama z Expressu. Je tady další díl, který dneska bude zaměřený na marketing. Je tady společně s náma jak Kája, tak Honza, ale je tady i nový člen našeho týmu, Ondra. Ondro, vítej. Ahoj. Do kamery, když tak. Dobře, učíš se rychle, je to dobrý. Hele, kluci, my si dneska budeme povídat o marketingu, což mě osobně trošku překvapilo, protože vím, že samozřejmě, a vy to víte taky, že kluci z Expressu dělají především servis. Tak proč do toho montujete marketing? A co je vlastně ta nová služba ES Marketing? Tak já chceš začít ty, nebo? No začni ty. No, nebo Ondra, veď. Tak... Nebo Ondra, jo. Dneska je to fakt dobrý. Ondra nám to vysvětlí. Ne, hele, ES Marketing vznikl na základě toho, že, jak jsme se tady bavili několikrát, Jirko, o té komplexní službě pro ty naše velkoobchodní zákazníky, tak stejný problémy, který řešíme my, tak 100% řeší spousta servisů, který jsou po celé České republice. A ten jeden z těch problémů je to, že ne vždycky je dostatek zákazníků. A když máš dobrý marketing, tak tě prostě ty lidi chtějí navštívit. Tvoříš love brand a prostě chtějí, nebo chceš, aby za tebou ty lidi chodili. Tak tohle je ten ES marketing. OK. Jak jste asi teď pochopili, tak dnešní díl bude především pro vás, kdo nějaký servis máte. Nebo máte v plánu, že byste si prodejnu, náhradní dílů nebo servis pomalu ale jistě zřídili. Ale samozřejmě, pokud nic takového nemáte, můžete se klidně dívat dál, dozvíte se spoustu zajímavých věcí. Jak vznikl vůbec ten nápad a jak složitý to je dát dohromady? No, za mě to je jednoduchý, že jo, Kájo? Ten nápad vlastně se zrodil, když přišel Martin Vonderka s náhradníma dílama a tak nějak jsme pořád nevěděli, jak na koně. Jo? Jsme seděli v obráceně, pak jsme ani tam nevyskočili. Docválali. No a pak jsme říkali, že vlastně dneska, když chceš něco takového dělat, tak musíš být distributor s přidanou hodnotou. My, co umíme, za mě si myslím, je, že ty zákazníky dokážeme přesvědčit k tomu, aby přišli k nám na ten obchod. A myslím si, že tohle je problém třeba u některých servisů, těch menších, který třeba chtějí, je tam jeden člověk, chce jenom servisovat, nechce se starat o nějakou administrativu nebo marketing. Většinou tam má marketingovou agenturu, která vlastně je všeobecná, která není zaměřená úplně na něj a vlastně než pochopí ta marketingová agentura, co vlastně je jeho potřeba, jaký jsou jeho zákazníci, tak většinou se rozkmotří, že to vlastně jako nefunguje a proto jsme vznikli my, řekli jsme, že budeme speciálka na servis mobilu a že budeme rádi, když budeme moct pomoct každému, jako kdo má ten servis mobilu vlastně s tím marketingem komplexně. Proč? Netvoříte si tím jako konkurenci? Tvoříme si tím vlastně komunitu, tvoříme si tím spokojený zákazníky, protože když vlastně ty naši zákazníci budou mít dostatek zákazníků, tak se to dá napárovat na odběr těch náhradních dílů například a dá se prohloubit ta spolupráce. Se tady velmi často bavíme vždycky otevřeně, což je věc, která mě hrozně baví, takže aby jsme to my, laici, pochopili, tak vy prodáte nějakému servisu náhradní díl. A postaráte se o to, aby ten servis měl co nejlepší reklamu a marketing na ten daný náhradní díl, tím pádem i na svoji vlastní značku, na svůj vlastní servis. My naším vlastně jako cílem, nebo tím úkolem, nebo to, co děláme, je to, aby ty zákazníci lépe našli ten servis. To znamená, že když někdo praskne ti třeba displej na telefonu a dáš do Google vyhledat servis mobilů v nějakém městě, tak aby si vyskakoval na prvních místech organicky, to znamená, že do toho nebudeš sypat tak velký peníze, jako kdyby si najímal nějakou tu agenturu na to. Jasně. Nebo platil nějaký Google AdWords bez kliky, jestli se to ještě dělá. Přesně, ano, dělá. To mimochodem děláme taky a děláme to tak, abys nemusel dávat zas tak velký peníze, ale umíme to jako optimalizovat, protože sami to děláme a sami jsme do toho nasypali spoustu peněz a to vlastně Kája, to je Kájovo parketa, tohle. Děláš SEO, optimalizace? Hele, nejenom SEO, ono to vzniklo přesně jako vznikl ten servis, jo, protože samozřejmě ty si otevřeš servis, teďko hurá, chceš být vidět na prvních příčkách, tak jim to dám si 40 korun za proklik. Hodně lidí, myslím si, že teďko bude vidět, o čem mluvím. A vlastně jako spálíš hromadu peněz, jo. Já jsem dokázal za tu existenci spálit přes 2 miliony korun, jakoby v našem servisu, než vlastně jako začneš uvažovat jinak, hele, to jako musí jít nějak jinak.
Pak máš lidi, kteří to vlastně ignorujou a pak máš vlastně taky jednu věc, že tě celý ten AdWords může být úplně k ničemu, pokud vlastně nebudeš tak trošku myslet na zákaznický servis a na ty reference, tak můžeš být první, jo, kde chceš, ale pokud budeš mít špatný recenze, tak vlastně jako končíš. Jo? Takže vlastně my chceme ty partnery naučit nejenom vlastně přemýšlet o tom, jestli si zapnout ads nebo zaplatit si SEO, ale chceme je i naučit trošku, jak to vlastně funguje v těch strategiích toho marketingu, že když je spokojený zákazník, dá tu recenzi, tak vlastně o to míň pálím v tom AdWordu, vlastně řeším zase prostě jenom, že mě najdou na těch prvních příčkách, což je pro ty moje zákazníky a pro můj love brand důležitý. A tímhle bych jako je to naučil, takže prostě je součástí třeba toho ES marketingu je i školení zákaznického servisu, jo? Je tam prostě i sekce, jak si můžou otevřít franšízu, je tam sekce pro investory, kde vlastně i člověk, který tomu totálně nerozumí, ale chtěl by si tak nějak hrát v tom IT, tak jsme schopni dneska mu na klíč udělat tu pobočku, včetně zaškolení techniků a vlastně včetně spuštění toho marketingu a být mu oporou. Hezký příklad, jak se to vlastně jako nemá dělat, tak to je tady Ondra, protože ten evidentně nemá absolutně optimalizováno, nic si nezaplatil, ještě tam tady nevyskočil nikam na ty horní příčky, protože zatím vůbec nic neřekl, jenom dobrý den. Ještě jsme se nedostali na sociální sítě, víš, tam zase nezavře hubu určitě. A to je ten důvod, proč teda tady s náma Ondra je, protože když jsme se bavili o tom, že to je komplexní, tak vy k tomu dodáváte tedy i správu těch sociálních sítí? Já ještě, abych úplně jako... Ondro, promiň. Pohodě. Dej si vodu. Já svoji pohodě. Jo, sorry. Tuhle já nedám. Ještě abych jako chvilku teda počkal, tak pro vás je to zase, když teď si v rychlosti zrekapituluju všechny ty jednotlivý díly, tak je to pro vás zase další projekt. Nemáte toho málo? Jak složitý to je a kdo vlastně všechny ty projekty dává dohromady? Hele, já ti řeknu, ještě přeskočím k tomu, jak to vlastně vzniklo, jak Kája říkal, že spousta lidí třeba to nechce dělat, ale spousta lidí na to nemá čas a já jsem byl zrovna příklad toho, že nám chodili zákazníci, měli jsme opravy, ale postupně to šlo dolů a ty agendy bylo tolik, že prostě sociální sítě jsme zkoušeli dělat na 10krát. Vždycky jsme začali, něco jsme dělali, nějak to vypadalo, ale pak už na to není energie a nemělo to prostě žádný jako. A hlavně všechno to je furt jako hrozně rychle jako dopředu, že jo? Jsou nový videa, najednou prostě 20 vteřinový. Stíhat to je prostě full time práce. A vlastně měli jsme na to i nějaký influencery a to nám nefungovalo, měli jsme prostě spoustu cest, který jsme zkoušeli. Ale vlastně na to nebyla ta energie, ta kontinuita prostě tam neexistovala a to bylo na tom to nejtěžší. Ne jako hele, dá tam nějaký příspěvek, to umí každý, ale kontinuálně to řešit, aby to mělo hlavu a patu, tak to prostě přišlo až vlastně s Ondrou a ten příběh je takovej, že vlastně Ondra přišel k nám na brigádu, nebo na stáž, nebo co to bylo. Jo. A vlastně, za školu. Vlastně montoval tam počítače chvíli, no a pak vlastně se zmínil, že umí dělat ty sociální sítě. Nevím, proč to neřekl hned, jako, nechápu to. No, tam to byl průběh vlastně, já jsem k Honzovi přišel, říkám mu jako, hele, jako zajímají mě prostě servisy, klidně půjdu na stáž zadarmo, takže jako přišel jsem tam, Honza byl férovej, tak kupuju. Jako. Kdyby rovnou řekl, dělám sociální sítě za kilo měsíčně, tak tady dneska s náma nesedí. Dobře, on chytrej. No, tak jsem se potřeboval trošku infiltrovat, sranda. Takže vlastně jsem u Honzy dělal ty notebooky a postupem času vlastně jak člověk, jako, když je jako akční, tak se jako dostává zase jinam a právě takhle jsem jako měl příklad, na kterém jsem si mohl vyzkoušet sociální sítě u známých, v podstatě, co měli už jako nějaký podnik, kterýmu se to taky hodilo a tam jsem to pro ně dělal rok a až po tom roce jsem si byl jistý, že vím prostě kam jako zhruba jako kráčet, aby prostě ty videa byly schopný dosáhnout nějakých výsledků a v tu chvíli jsem vlastně viděl, že v servisu by se to dalo taky vlastně jako rozchodit s tím, že tam jako nějak se to řešilo, přesně jak říkal Honza. A tak jsem říkal, hele, jako zeptám se ho a uvidíme, co na to, no. Tak jsme si s Honzou podali ruku a už to bude rok. No, už je to rok. Možná ještě trošku odbočím. Instagram Kluci z Expressu, to je tvoje dílo? Jo. Všechny ty videa tam? Všechny. Klobouk dolů. Od minulého roku, od dubna, všechno, co tam je. Dobrý. Tak... Dobře to našel.
Ale jako ty čísla jsou super. My jsme vlastně, když jsme začínali, tak nám vyrostly lajky sledující na 4,5 tisíce a pak to prostě léta stagnovalo. Prostě to stálo. Jako, i když jsme se snažili sebe víc, zkoušeli jsme pejsky, zkoušeli jsme různý srandy, zkoušeli jsme i vlastní videa, ale vždycky to jako bylo jako takový jako výkyv krátkej a pak to zase hnedka spadlo. Prostě nic. No a od té doby, co přišel Ondra, tak prostě měsíc to chvíli trvalo, ale pak najednou to chytlo se to a mělo to prostě raketový růst a najednou prostě za měsíc 1000 nových sledujících a další měsíc 1200 nových sledujících. Teďka jsme na nějakých 12-13 tisících. No, na Facebooku 12 000, zhruba už skoro vlastně 13 a na Instagramu jsme na něco kolem 5900, blížíme se k 6. Začínalo to na 2. A ty počáteční čísla, to prostě je to exponenciálně, to roste a je to super, no. Není jednoduchý dělat Instagram na servis, jo? Protože ve výsledku je to pořád to samý a nás jako lajky asi pořád jenom jako nebaví koukat na to, jak se někde něco pájí, že jo, a tak stačí to vidět jednou. Kde berete nějakou inspiraci na jednotlivý videa? Ono to přichází tak nějak samo. Jo, jak jsi jako nastínil, my máme spousta jako projektů nebo jako věcí, do kterých jsme zainteresovaní. Takže prostě teď třeba přišly díly, takže se potřebovalo udělat nějaké jako příspěvky na díly. Teď tady vlastně natáčíme podcast a ten taky je fajn jako hodit na ty sítě. A vlastně od té doby, co jsem přišel, tak jako na začátku ono je to taky jako trošku vložit se do toho jakoby níše, respektive do toho zaměření, co vlastně ten podnikatel jakoby má a pochopit to. Jo, a to trvá prostě nějakou dobu, ale jakmile to pochopíš, tak ti dojde, že vlastně ten servis má nabídnout, nebo může jako nabídnout i víc věcí, než jenom vlastně ten servis, takže lidi prostě zajímá nějaká edukace, je to nějaká zábava a nějaký takovýhle jako tipy prostě, takže vlastně jako tam to není jenom, není to jenom o tom, že bychom točili servis, ale snažíme se dělat i věci kolem toho, jak jako pomoct těm lidem, takže jsou tam tipy. Tipy jsou skvělý. Jako typy jsou skvělý, já díky některým těm videím, tak se nemusím koukat do občanky, kolik mi je let. Protože fakt jako si říkám, jako kde jsem byl a jak to, že jsem prostě nevěděl, jakým způsobem si mám nastavit telefon tak, abych do něj mohl koukat v autě, když neřídím samozřejmě a aby mi nebylo špatně. Jo. Takže to jsou to fakt jako skvělé věci. A vy, Ondru, pomyslně, nabízíte tedy i vašim zákazníkům? Teď se bavíme o firmách. Přesně tak, není to tak, že bychom nabízeli vlastně jako... Budu jenom tam, kde dají nejvyšší cenu. Nevím, jestli jsi to vylepšil teďka, ale spíš jsme vlastně vytvořili společný projekt a ten společný projekt je vlastně ten EC marketing, který mají hlavně na starosti kluci, co se týká teda Kája, to SEO a ty webové stránky a Ondřej je macher přes ty sociální sítě. Takže tohle tu exekutivu to mají hlavně na starosti kluci. To tam vlastně... Když já teda budu mít nějakou firmu, nějaký servis, například, já pořád říkám servis, nemusí to být samozřejmě servis. Když budu mít nějakou firmu, jak to teda bude probíhat a řeknu, dobře, chlapi, já s váma chci spolupracovat. A teď, dvě věci. Můžu s váma spolupracovat, i když od vás nebudu brát náhradní díly? Samozřejmě můžeš. OK. Vlastně. Takže můžu mít prostě, teď si vymyslím, nevím, autosalon, prostě třeba. Hele, i na to byste byli jako schopni mi pomoct? Ono jako jo, ale ono je to otázka, že nejdřív toho klienta musíme poznat. Musíme poznat, v jakém to má stavu. A to, jako jsou projekty, kde jsme schopni do toho jít a bude něco jako z toho pro obě dvě strany. Ale v tu chvíli, kdy jako my bychom postrádali nějaký smysl do toho projektu jít z nějakého důvodu, tak prostě... Jste byli čistě jenom reklamní agentura vlastně. Řekneme klientovi na rovinu. Jo, my opravdu spíš chceme na začátku podporovat a nevybočovat ten servis mobilů jako takovej, protože tam víme, tam jsme doma a tam máme ty zkušenosti a ono, když něco rozjíždíš, tak čím víc je rozmanitý, tím víc tříštíš tu svou energii a vlastně snižuješ tu kvalitu toho, ať už obsahu, nebo jo, i nějakého toho driveu do toho. A ta původní myšlenka bylo hlavně to podpořit ty naše stávající partnery. Jo, to je pořád to gro tady toho, proč to vzniklo, že vlastně ten, kdo spolupracuje s náma jako s expert servisem, tak má výhodu toho, v tomhle případě je to levnější cena toho marketingu, než kdyby si už přišel normálně z ulice, tak ty naši zákazníci jsou zvýhodňovaní cenově, tak vlastně my se tě snažíme podpořit
tomu, aby ti chodili ty zákazníci víc. Dobře, takže pojďme na ten model, že já teda budu mít prodejnu, budu prodávat mobilní telefony, počítače, tablety, budu dělat i třeba nějaký servis a budu si od vás chtít brát sklíčka na iPhone. Jasně. Co teda od vás tady v tom balíčku dostanu? Respektive, co si můžu zaplatit? A s čím mi přesně jako pomůžete, jak to vlastně jako vypadá? Jestli vám musím dát nějaký hesle, já nevím, k Instagramovým účtům, nebo tam někdo bude dojíždět. Pojďme si udělat fakt jako krok po kroku, jo? Nejdřív zavolám. Kluci, viděl jsem super podcast, Express podcast a tam jsem slyšel, že mi můžete takhle jako nějak pomoct. Tam jsou dvě vlastně skupiny. První z nich je, a který vlastně tvoří pak tu komplexitu, jo? Že vlastně můžou začít se sociálníma sítěma, hele, chceme ty reely, ty naše sociální sítě nejsou úplně super, potřebovali bychom trošku to nastartovat, vytvořit si základnu svých zákazníků a tak dále. Následně vlastně na to se pomalu nabaluje ten web, v jakým to máš stavu, jestli se zobrazuješ, jo, jestli je otázka, jestli vlastně ten web jako upravovat nebo změnit, jo, to je taky jako téma. No a vlastně následně, když už se mu staráš o sociální sítě a k tomu vlastně začneš řešit ty pozice na tom webu, tak už tam potom vlastně zase skočí další věc, to je to, co jsem ti říkal, že jak si ty mluvil o těch reklamách, víš, tak ono je to tak, že to SEO je taková, jako, měl by být takový kamarád s tou reklamou, jo, nejdřív vlastně dá se říct vytvořit to SEO a pak trošku to můžeš přihajrovat prostě tou reklamou, ale jenom trošku, jo, takže v rovnováze a vlastně na to se navaluje potom to, aby bylo všechno v pořádku, ten zákaznický servis a tyhle ty věci, aby i to školení prošel třeba, protože ono ti bude k ničemu, když budeš příklad majitel servisu mobilu, budeš tam mít lidi a teďko ty máš super reklamu, a máš super sociální sítě a přesto na tom krámu to nějak neklape. Jo, to se ti jako může stát, takže z tohohle důvodu vlastně i tohle chceme jako posichrovat, aby ten majitel opravdu viděl ten efekt a ty čísla. OK, tak teď se bavíme teda o podpoře té reklamy jako takový. Co to má společného s těma náhradníma dílama teda? Vy mi i jako nafotíte ty díly, nebo to rovnou do toho natočíte? Ne, vůbec. To je o tom, že ty náhradní díly, vlastně ty náhradní díly jsou pro naše B2B zákazníky, který jsme si vlastně, od nich jsme si říkali minulý díl. Tak, tyhle zákazníci mají ten svůj servis a my jim pomůžeme přilákat ty zákazníky k ním na prodejnu, ale to, že od nás berou ty náhradní díly, nebo to, že s náma spolupracujou, tak mají u nás vlastně jako výhodnější tu cenu. Výborně. Jo, že takhle jako se snažíme. To jsem chtěl, aby tady vlastně jako zaznělo, aby si nikdo nepředstavil to, že právě když já si od vás vezmu nový sklíčka na mobil, tak vy přijdete a vlastně uděláte reklamu čistě na ty mobilní sklíčka, aby to tam prostě jako všude bylo. Tak, není to tak, že si jdeš koupit rohlík a najíš se. Je to tak, že prostě pravidelně se o to staráš, zalihváš tu kytičku, která ti postupně roste a kde ti potom něco z toho vyroste. Tak asi takhle bych to trošku lépe popsal. Dobře. A když už teda mě to takhle nějakým způsobem fungují mi reelska, fungují mi posty, tak jsou tam taky komentáře, že jo? A lidi píšou zprávy, ale já pořád mám ten servis a pořád na to nemám čas. Kdo se teda stará o to, aby někdo odpovídal těm zákazníkům potenciálně? To je zase moje parketa, kdy vlastně je to trošku i taky o tom budování PR na těch sociálních sítích, kde vlastně se staráš o tu image toho servisu právě díky tomu, že odpovídáš takhle těma komentářema, kdy vlastně některý prostě lidi to jedou stylem jako mýmů, prostě srandiček, kdy vlastně tam posílají gify třeba na nějaký jako hate komentáře, který fakt nemají hlavu ani patu, pak jsou lidi, kteří odpovídají seriózně a to je právě věc, která je potřeba nastavit už na začátku a řešíme to právě taky my, aby to bylo konzistentně a nebylo to o tom, že člověk má na krámu prostě spousta lidí, teď nestíhá, díky těm sítím právě. Jasně. A pak mu ještě chodí vlastně ty komentáře a teď najednou on je v presu a odepíše na ten komentář prostě něco, co by s chladnou hlavou neodepsal. Jasně. Proto vlastně to jde k nám, aby jsme, nebo respektive ke mně, aby prostě jsem na to našel nějaký jako rozumný východisko a podle toho, jak chceme komunikovat za ten servis, nebo respektive za toho jako partnera, tak podle toho potom odepisuju a řeším právě ty komentáře a i ty zprávy. I třeba máme nastaveno to, že drtivou většinu komentářů řeší Ondřej a když je nějaký problematický komentář, tak to vlastně jako prokonzultujeme, co vlastně budeme na to odpovídat, že to má hlavu a patu ten komentář. Co je častější? Hejty?
anebo opravdu jako konstruktivní komentáře? Ale to je síť od sítě. Jako dáš něco na Instagram, tam jsou v pohodě lidi, pochválí ti to. Dáš to na TikTok, tam najednou ti začnou prostě psát jako úplně nesmyslný věci, jo, pak ti začnou spamovat ještě DMs, prostě, že jsi blbej, že nevíš, že tohle je jinak a že to na Androidu není, že točíš jenom tipy na iPhone třeba a podobné věci a pak je Facebook a tam jsou takový chytrálkové, kdy vlastně lidi se prostě nudí, no. Takže, ale jako abych to shrnul, častější je spíš jako ta chvála, nebo že lidi potřebují pomoc, než jako vyloženě, že by tam psali ten hate, protože dost často oni se na tom hejtu i uvaří a pak jsou lidi právě, kterým to přijde jako zajímavý a i jim tam prostě na Facebooku dávají jako vysmátý smajlíky a ty lidi to pak mažou. Takže... Já jako znám pár případů lidí, kteří nekomentují, ale vyloženě si jdou přečíst komentáře. To dělám já třeba. Popcorn. Ne, tak zas takový fanmaker nejsem, jo, ale občas jako zajímá mě, jako co si lidi myslí o tom tématu, no. Tak si čtu komentáře. Není to velký sousto? Ve chvíli, že chápu, že teď ten projekt je pořád jako v počátcích, jo. Ale co se stane, když budete mít, já nevím, 10-20 firem, který ty budeš obhospodářovávat a budeš muset odpovídat na ty jednotlivé komentáře. Začnu možná otázkou, v průměru, kolik komentářů za den napíšeš? Myslím si, že 5 až 10, záleží. Jako jsou, nebo takhle, ono záleží, jak moc se ty příspěvky chytají. Jo, algoritmus je dost jako náladovej, takže občas prostě máš jako dny, kdy každý den ti tam pípne prostě, no to je spíš za týden 5 až 10, jako jo, prostě každý den v podstatě něco přijde. Jo, ale jsou komentáře, na který prostě jako odpovídáš a pak jsou komentáře, který, ne, že za to nestojí, ale prostě ty lidi, to je takový jako, že ti napíšou, jako třeba, já nevím, je to super, děkuju, a to je takový, jo, dáš jim tam paleček, nebo srdíčko, nebo jim odpovíš prostě děkuju za podporu, to už jako neberu vyloženě jako, jo, ale prostě záleží podle toho taky, co ten člověk dělá za ty videa. Jo, ve chvíli, kdy je to nějaký typ, který je trošku kontroverznější, opřeš se tam třeba do Androidu, že je lepší prostě iPhone a takovýhle věci, tak je jasný, že pak si to vyžereš a budeš prostě od rána do večera opisovat a vysvětlovat. Jo, jako, zapravdu se platí. Záleží, no. My jsme teda na začátku řekli, že chceme jít tou cestou, že sociální sítě jsou sociální sítě a máme tam minimum prodejních příspěvků. Prostě to je jednou za měsíc tam máme, ale je to zase formou toho, že natočíme spíš jako uživatelskou recenzi na produkt, který my máme na prodejně a který sami třeba používáme a myslíme si, že je dobrý. Minule, jak jsem ti ukazoval vlastně na ty komáry, ten příspěvek. Jo, já sám to používám a vlastně teďka Ondra na to dělal právě ten příspěvek. Jo, takže spíš jako se snažíme jít jako těma typama, než jako, hele, tady máme akci 25 korun sleva na nějaký produkt. To úplně nejedeme. Chápu. Sociální sítě. Když budete mít víc těch partnerů, jo, existuje taky něco jako sdílený marketing? Přemýšleli jste třeba nad tím, že jednotlivý tady ty videa byste vlastně jako mohli propojit s těma jednotlivými regionama? Protože je to samozřejmě servis pro celou republiku, že jo? Nebo služba pro celou republiku. Kájo? No, na to máme vlastně fungovat, jo. A dá se říct, že vlastně my vytvoříme jakoby Reels nebo jakýkoliv formát, který jsme schopni nasdílet právě všem našim partnerům. Už jsme mysleli právě i na to, když v daném městě budeme mít 2 partnery, tak aby neměli stejný ty videa, aby jako to nesplynulo s jinou značkou a tak dále, to máme už všechno ošetřený. A vlastně ono tam se nachází ta otázka, co se ptal, kdo to bude dělat, jako, až těch partnerů bude víc. Takže jsme i přišli na to, že vlastně na našem webu, který vlastně na ES Marketingu to bude fungovat i tak, že budeme přibírat freelancery, možná někoho z nás, kdo je třeba na druhý konci republiky, kdo dělá servis mobilů, kdo třeba chce jít do toho s náma. A otvírá se vlastně i taková jako spolupráce svým způsobem i na téhle bázi, takže je to de facto otevřený projekt pro všechno a myslím si, že si to bude žít nějakou svojí jako organikou a sám se to bude rozšiřovat. No. To znamená, že já si to vymyslím, v Budějkách budou 2 firmy, se kterými vy byste chtěli, nebo oni s vámi spolupracovali, nebo navážete spolupráci, tak každý z nich dostane potom jiný reel? Je to tak. Hustý. Bude to vlastně adaptovaný vyloženě v tom, v čem jsou třeba rozdílný. Jo, vždycky, když vezmeš jako 2 stejný servisy, tak máš vždycky třeba jiný přístup, jo, třeba jsou zaměření trošku jako jinak. A to je právě ta krása v tom, jako co
mě baví třeba dělat, vždycky se snažím jako najít vyloženě ten styl, kterým jako to prorvat na ty sítě, takže vlastně i když jsou prostě 2 servisy, oba dva jsou v Budějkách, jsou třeba, já nevím, 100 metrů od sebe, tak vždycky najdeš něco, čím jako budeš prorážet víc, vždycky jakoby je co nabídnout, no. Ale bych tomu řekl docela důležitou věc, ono z hlediska SEA tohodle, vyhledávání je skvělá věc, ale víš, čem se liší sociální sítě a právě to vyhledávání? To je možná to nejdůležitější, co si jako málo kdo vlastně uvědomuje. Když vyhledáváš, tak máš už ten problém. Už se ti něco rozbilo, už něco hledáš. Když to ty sociální sítě myslíš jakoby tak trošku na budoucnost, protože ty lidi si tě uloží a až se jim něco stane, tak přijdou. Okay. A v tu chvíli ti to vlastně vykrývá to prázdno nebo těch méně zakázek, kdy máš jenom to vyhledávání a v době, kdy vlastně dá se říct tomu, že pojíš ty sociální sítě, tak vlastně máš tím způsobem plno pořád. Je to služba, která není zadarmo, to víme, to je jasný. Můžete nějakým způsobem garantovat třeba čísla, který to bude generovat? Jo, když se podíváme na váš účet, tak zaručíte mi, že budu mít najednou prostě z ničeho nic, tady taky jako sledovaná jsou videa prostě 100 000, 200 000. Ale garantovat nejde nic, v marketingu podle mě nejde garantovat ani jako, když koupit reklamu na autobus, tak ti řeknou, hele, uvidí to 500 lidí až 2 miliony lidí za měsíc, jo, rozumíš? Nejde přesně říct konkrétní číslo, ale můžeme ukázat naše výsledky, které s tím máme. A ty si myslím, že jsou velice slušní, takže na základě tady těch dat my si velice věříme v to, že to bude fungovat jinde, protože nám to funguje. Nám ty lidi chodí díky tomu. Lidi s náma komunikujou. Sdílí se to, ty naše videa. Lidi nás vyhledávají. Jsme na prvních příčkách ve vyhledávačích, jak v reklamě, tak v organickém vyhledávání. Takže díky tomu my vlastně ty zákazníky jakoby máme na té prodejně. A díky tomu vy můžete učit a poskytnout vaše služby i dalším firmám a servisům. Ano. Jak časově je to náročné? Natáčení, střih, odepisování, nevím, takhle, vymýšlení. Jedna věc je něco vymyslet, druhá věc je to natočit, ta exekutiva, pak se stříhat. A produkce. Do toho se Ondra je na to dobrý, dostal se do toho, stráví s tím nějaký čas, určitě ti k tomu Ondra řekne potom ještě víc, ale za mě nejtěžší práce na tomhle tom všem, protože já jsem si to sám zažil, je to, že ty to na měsíc to vymyslíš. Ale co další měsíc a další měsíc a další. A ta energie na tohle je prostě obrovská, musíš na to vynaložit obrovskou energii k tomu, aby to nějak fungovalo a mělo to hlavu a patu. A hlavně, aby i ty si nezdílel něco, co si sdílel třeba před měsícem a bylo to stejný. Prostě musí to žít, no, ty socky. Já jsem si na svém Instagramu, tak jsem si dal challenge, že každý den dám jednu fotku, jo, tak jsem začal 1/365, třetí den jsem neměl nic. A skončil jsem ve výsledku u 2/365 a až další, asi 5. den, tak jsem si řekl, hele, tady bych něco jako mohl postnout. To je strašně těžký. Ono se dostane normálně do deprese z toho, protože víš, že to tam máš přidat a teď říkáš, tak já to přidám zítra ráno, přidám 2. Jo, a prd. A jakým způsobem vy dodržujete potom jako kvóty? Jste nějak domluvený třeba s těma firmama, že hele, budou to, já nevím, 3 reelska týdně nebo 2 posty za 2 týdny? Vlastně ty příspěvky, jako to plánování je to na bázi toho měsíce, pak se to rozkouskuje na ty dny, kdy jsou třeba ty sledující aktivní a podle toho, až si říkáme, kolik toho týdně vydáme. Jo, takže vlastně tam jsou nějaký deadliny, že třeba víme, že prostě ty 2 příspěvky musí vyjít v tomhle a tomhle týdnu, třeba úterý a pátek. A prostě v podstatě já zaručím to, že v úterý a pátek to vyjde. Kdyby byl na dovolený nebo někde, to je trošku nevýhoda právě té správy sociálních sítí, že v podstatě ty si někam jako odletíš, ale není to tak, že jako vypneš mobil a nazdar. Furt ten obsah musí ty sítě mít, takže vlastně to se naplánuje a já dodržuju ty deadliny. Zatím se nám nestalo, že bychom v podstatě vydali příspěvek zpožděně, nebo že by prostě nějak to nevyšlo, protože už v tom máme ten systém tak, aby se to prostě nepodělalo a ten content je třeba připravený na měsíc dopředu. Takže to není o tom, že člověk třeba onemocní a tenhle týden nic nevyjde, protože je nemocnej. Musíme taky trošku plánovat do budoucna a v tom je právě ta výhoda. Ale za ten rok se nám toho podělalo dost, tak jako to, jak jsme začínali, hele, naučili jsme se spoustu věcí a musím říct, že teďka už to vypadá velice dobře a už se nám vlastně jako ty chyby nestávají. To už jako fakt musí být, ale nestává se. Znamená to, že ty teda budeš mít hesla k těm sociálním sítím firem, který s vámi budou spolupracovat? Musí to prostě být.
Takhle, ono to funguje velice dobře. Ty sociální sítě samozřejmě na to mysleli. Ty můžeš dát správcovství někomu dalšímu bez toho, aby on měl přístup k určitým věcem. Takže sociální sítě normálně takhle fungují. Ty vlastně máš marketingovou agenturu a tam je prostě správce, pak tam je nějaký analytik a pak je tam správce sociálních sítí. Takže čuspejc máš vyřešeno. Vůbec jsem to nevěděl. To se jako přiznávám, tak OK, pak to dává samozřejmě smysl, ale věřím, že spousta z vás jste na tom úplně stejně jako já, že jste o tom nikdy neslyšeli. Protože jako na rovinu, já bych třeba svý hesla nechtěl nikomu dát, aby se najednou kouknul, protože i věřím, že některé ty servisy, firmy budou mít částečně propojený osobní účet právě jako s tím firemním. Tak takhle to není, no. Takhle to není. Prostě dáš přístup jenom k té firemní stránce a tu spravuješ. A ještě si tam můžeš nastavit různá omezení. Skvělý, super. Na jak dlouhou dobu uzavírám s váma smlouvu v tom případě, když si vás objednám? My nemáme smlouvy, protože smlouva u správního partnerství je, že je přidaná hodnota z obou dvou stran. Pokud my budeme dělat svoji práci dobře, výsledky se dostaví. A to partnerství je pevnější než cokoliv jiného. Mohl bych těm o tom povídat, že když jsem zakládal síť na servis notebooku, tak třeba do Ostravy jsme jeli s Honzou po 8 letech. V životě jsem toho člověka neviděl, nikdy jsem tam nebyl, jo, nic jsme nepodepsali, ale prostě z Ostravy chodili notebooky 8 let. A fungovalo to. Takže není to o tom, že máš cár papíru. To se dá vždycky obejít. To je prostě, je to o důvěře. OK. A jak dlouho ta důvěra na začátku minimálně může trvat? Tak tam ty vlastně, pokud chceš a máš zájem o to, aby ti chodilo víc těch zákazníků a vlastně měl si větší dosahy a chceš pro to něco udělat, jako jsme to chtěli udělat vlastně my, ale neměli jsme na to ten čas, tak vlastně je to na tobě. Jestli chceš spolupracovat, budeš spolupracovat, jestli nechceš spolupracovat, nemusíš, nikdo tě do toho jako nenutí, jo, není tam, nebo nevím úplně, jak to myslíš. Zeptám se teda úplně jako napřímo, kupuju si ten jeden post, jeden reels, nebo si vás kupuju na měsíc tu službu, když vy mi budete pomáhat? Je to paušální měsíční vlastně jako sazba. Je to takhle udělaný, že ty si vždycky pořídíš určitý množství práce na ten měsíc. To jsem chtěl vědět. To je ta minimální doba teda. OK, měsíc. S tím, že můžu svévolně pokračovat, jakkoliv budu jako chtít. Jasně. Uvidím už za ten měsíc nějaký výsledky. To je hodně dobrá otázka. To je dobrá otázka, no. My i z tohohle důvodu jsme udělali balíček na zkoušku, který je finančně zvýhodněný pro začáteční partnery, který třeba s náma ještě nedělají. Jo, tam, kde třeba už s náma dělají díly, nebo jsou součástí nějaký sítě, nebo cokoliv, tam už je to jednoduchý, protože ta důvěra je navázaná. Jasně. A věří nám. A zkušenosti mají. Vidí, že to funguje u nás, ale to bychom taky chtěli, aby to fungovalo takhle u nás. Jo, to většinou ta důvěra už je tam navázaná. A u těch nových právě, tak jsme řekli, hele, pojďme udělat balíček na zkoušku, kde si to jako vyzkouší. A když to bude všechno v pohodě, tak po 3 měsících pojďme to rozjet naplno. Mimochodem, měli jsme teďka moc hezký případ toho, kdy Martin Onderke, který s náma byl minule, tak byl u zákazníka a vlastně mu zmiňoval ten marketing, že něco takového budeme dělat a on říkal, no já jsem teďka viděl nějaký podcast a to by se mi taky líbilo něco takového. A Martin říká, no, to jsme byli my, protože on neviděl toho Martina konkrétně zrovna, ale viděl ty podcasty, jak jsme byli na začátku. Takže to bylo vlastně jako pěkná situace toho, že ten zákazník nás sledoval, jenom si to v tu chvíli nespojil a řekl, hele, to bylo dobrý, takhle bych to klidně chtěl. Tak něco takového. Takže tam to jako se to trefilo hezky. Bavili jsme se tady o tom, že vy se díváte i v rámci tvoření kontentu na sociálních sítích do budoucna. Ve chvíli, kdyby vám to fakt jako šlapalo, tak toho času i pro tebe bude strašně málo. Jak na klientskou podporu, teď se bavíme o chatbotech. Připravujete i něco v tom smyslu? Vyvíjíte nějakého chatbota? Ano, nebo takhle. Chatbota děláme, ale děláme ho v několika způsobech. My vlastně jako všechno si vykomunikujeme per huba. To znamená, že náš zákazník komunikuje vždycky s náma, ne s žádným robotem. Ale co s chatbotama zamýšlíme je to, že umíme, nebo velmi intenzivně pracujeme na tom, aby si umístil svýho chatbota, jako je ChatGPT, tak, aby si ho umístil k sobě na web a ten vlastně dokázal odpovídat odpověďmi z tvýho webu. To znamená, že
půjdeš k nám na web a řekneš, hele, já bych potřeboval pouzdro na iPhone 12 černý barvy. Jo, hele, a on ti tam vyhodí odkazy přímo z toho tvýho webu. Cool. A nebo kdy máš otevřeno, kdy máte otevřeno, nebo kdy mi dorazí moje objednávka z e-shopu. Jasně, tady to je, dorazí to tehdy a tehdy, protože to je všechno napojený skrze ten chatbot. A tohle z toho vyvíjíme, děláme na tom intenzivně. Cool? No, on jako tě zapomněl ještě něco zmínit, víš, to je jako všechno mezi náma. On jako jednou krásného dne přišel a říkal, hele, tady dělám na tomhle, až to bude to super. Říkám, jo, super. No, vlastně vůbec bys to od něj nečekal, jako, že něco takového vypálí. Já říkám, hele, děláme marketingovku, děláme to takhle. S Ondrou jsme se dali dohromady, říkám, hele, sociální sítě k tomu. Jemu bylo líto, že nemá nic, tak prostě on si taky musel tomu udělat nějaký dítě. Jo? Ty jsi udělal chatbota jako dítě další? No, hele, já se o to zajímám, mě to prostě zajímá. Co třeba ještě umíme a myslím si, že může být jako konkurenční výhoda je to, že když máš nějakou konkurenci ve městě, tak dokážeme vlastně aktualizovat nebo udělat ti report ceníků té konkurence třeba. Jo, že ti každý týden ti přijde, hele, tohle co zdražili, tohle co zlevnili a můžeš si podle toho upravit cenu. I tohle to jakoby umíme udělat. A je jedno, jestli ale skvělej. Ale jo, tohle v dnešní době vlastně jde udělat, jo, a jde to udělat na cokoliv vlastně. Takže když máš ve městě konkurenta a ten prostě s tebou bojuje cenama a ty ceny nejdou na heuréku, to prostě tam na to existují ty roboti, jo? Ale na tohle to ne, to je prostě pevný ceník, no a ty vlastně dokážeme, nebo my dokážeme udělat to, že dokážeme tomu našemu zákazníkovi reportovat ty věci. Má to dvě výhody, jo? Ještě ta druhá je, že mu spadne web a pár jako hodin fungujeme sami, ne, dělat si srandu. To neumíme, ani to neděláme. A neumíte něco, že třeba byste si udělali takovýhle nějakýho chatbota pro mě, reporty od nás ze supermarketu, že by mi rovnou jenom pípali ty slevy, abych věděl, jestli můžu jít pro máslo tenhle týden. A tak to už na to jsou apky, ne? To tě poradí Jiřinka Bohdálka. Kroužkuju. Ale když jsme u toho kroužkování a tady ty umělé inteligence, jakým způsobem využíváte ještě umělou inteligenci na sociálních sítích? Tak vlastně tam to jde vyřešit nebo jako udělat v mnoha jako způsobech. Jo? Když máš fakt jako hloupý komentáře, kdy prostě jako takhle, ty většinou jako času by si měl odpovědět na každý komentář. Jak jsem říkal, i na to děkuju, nebo jste dobrý, odepíšeš děkuju, nebo něco takového, ono to podpoří ten algoritmus. Pak jsou vlastně komentáře, kdy je to prostě v háji a nevíš, jako co tím ten člověk myslel, jo. Je to trošku kontroverzní, ale jsou to nejčastěji Slováci na TikToku. Jasně. Takže ty si to prostě hodíš do toho chatbota, on ti vyhodí nějakou myšlenku. Je to jako jenom tím, že jim nerozumíš? No to není tím, že bych jim nerozuměl. Ale musí to být Slováci, co žijou v Česku zase. Tam nemá internet, ne? Třeba měli radost, že ho zaplej, tak šli komentovat. Jako nějaký tečky tam v tom reportu jsou, Slováky. Že jako ze Slovenska to je. A právě my takhle zdravíme naše přátelé na Slovensko, se kterými taky spolupracujeme, takže to je takový interní humor. Ano, ale když seš u té umělé inteligence, tak ještě čím dál tím víc lidí využívá tu umělou inteligenci víc jak Google, že vlastně, hele, kde najdu tohle, nebo jak mám udělat tohle, nebo prostě jakýkoliv dotazy, ale stejně tak to používají i na to, rozbil se mi displej, co mám dělat, nebo nefunguje mi baterka, co mám dělat, polil jsem si notebook, co mám dělat. Dobře, že jsi to narazil, protože vlastně je to jedna z našich horních, jak se říká, hmeníčků. My víme, jaký robot je na jaký vyhledávač napárovaný, protože je to vlastně jenom tak, že ten robot bere informace z internetu, to znamená, že to, aby si byl na předních pozicích nebo na ty klíčové slova, je velmi důležitý. Naopak, tam musíš mít daleko víc hravosti a vlastně jako dá se říct, že ten, kdo bude mít jako nejblíž těm lidem, ať už těma tématama, typu rozbil se mi displej, vyvíjí se mi baterie a tak dále, a ty na to budeš mít na internetu prostě udělaný web, tak vlastně ten, dá se říct, ten robot ti doporučí. Jo? A prostě i tohle z toho my jsme schopní vlastně do budoucna těm našim klientům zajistit, že i když půjde ta mladá generace nebo kdokoliv bude používat ty roboty místo těch vyhledavačů, tak vlastně tím, že budou první na těch příčkách toho vyhledavače, tak ti doporučí. Problém nastane pro ty PPCčkáře, jak my říkáme, protože ten, kdo využívá jenom tu reklamu, tak až se začne používat opravdu aktivně ty roboty a ta doba tomu spěje, že tak to bude, tak vlastně v tu chvíli končí. Nebudeš vidět.
To je taky krásná informace, ale my jsme tím naším úplně zakecali tvoji odpověď na ty komentáře, na ty tečky. Tak necháme ti to dokončit. Ne, tak tam byl ten dotaz k té AI. Dá se to použít, i na to plánování se to třeba dá použít. Jo, ve chvíli, kdy děláš prostě nějaký jako plány na ty měsíce, tak z hlavy třeba nevíš, co je za určitý jako události, takže on ti to dokáže shrnout třeba a teď víš, že prostě tále bude den matek, tak hele, připravíme prostě příspěvek na den matek, jo. A podobně takhle, jo. Dá se to třeba do toho content plánu, na odpovídání komentářů, různý třeba copywritingy, kdy vlastně nevíš už kam jako zabrousit. Ne, že bys to toho chatbota nechal jako napsat celý, to je potom blbý, protože to není autentický. Ale dokáže ti poradit, kam třeba směřovat a když fakt jako dobře si nastavíš ten prompt, respektive to, co mu jakoby říkáš, jak chceš, aby se choval, tak on ti dokáže vyplynout takové věci, které by tě prostě nenapadly. A jako když řešíš prostě x měsíců po sobě jako servis a podobně, kolikrát jako seš v té prostě jako krychli a ty nápady jako těžko přicházejí, jako jasně, někdy přijdou, ale ten chatbot ti kolikrát dokáže pomoct, nebo respektive chat jako umělá inteligence, otevřít ty oči. Kluci, my se pomalu ale si dostáváme do finále dnešního rozhovoru, dnešního dílu podcastu Express podcastu. Pojďme to teda úplně na závěr shrnout. Dneska tak jsme tady probrali zásadní věci ohledně sociálních sítích, ohledně marketingu nejen na sociálních sítích a probrali jsme spolupráci mezi vámi jako dodavatelem a vašima klientama jako odběratelem, nejen náhradních dílů. Ty si taky zmínil, Kájo, že pokud mezi váma jsou tací, kteří byste jednou chtěli tvořit sociální sítě stejně tak jako Ondra pro Express Service, tak máte dveře otevřené taky. Kde ale najdu všechny tyhle komplexní informace a jakým způsobem a na koho se mám teda když tak obrátit, když bych chtěl buď do týmu Ondra a nebo se stát partnerem a odebírat od vás nejen tedy náhradní díly, ale především teda i službu sdíleného marketingu. Ale my to máme jednoduše. První takzvaně volavka je Martin, který jezdí po klientech a ten vlastně jim o tom řekne. A my to nemáme rozdělený tým sociální sítě, tým PPCčkařů a tak dál. A pokud mají jakýkoliv další vlastně dotaz, tak určitě na web esmarketing.cz, který je na to specializovaný. A ve většině případů budu odpovídat, protože má na starosti obchodní část tomuhle projektu, takže budu odpovídat klientům já, nebo případně potom na schůzky budeme jezdit s Ondrou, nebo podle toho, jakého tématu se to bude týkat. Výborně, to znamená, že veškeré informace najdete na webových stránkách esmarketing.cz. Je to tak. Chlapi, díky za dnešní rozhovor. Díky. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího dílu Express podcastu. Ahoj. Čau. Čau.